Well, last week we talked about the purpose, why God created man, and that is for God's glory. Minulý týden jsme mluvili o tom, proč Bůh stvořil člověka, je člověka, a jsme se, že je to jeho vlastní slávě. And today we will follow up on that and answer the bigger question: Why did God create it all? A dneska tady budeme na toto téma navazovat a budeme odpovídat na otázku, proč Bůh stvořil všechno ostatní. Potřeboval Bůh něco, chtěl něco, co neměl a, a to je důvodem stvoření? which literally means from self. A tady je, kde se dostáváme k pojmu, který i v češtině zní boží aseitas, a což znamená uh, pro sebe. Je to právě v knize Skutků v 17. kapitole, kde vidíme, že důvod, proč Pán Bůh něco, někoho, všechno, co je kolem nás stvořil, nebylo kvůli tomu, že by něco potřeboval. God Možná by si někdo řekl, ale možná Bůh stvořil, protože byl sám, byl osamocen a chtěl nějakou společnost a, a, proto stvořil lidi a všechno ostatní, ale proč my víme, že to není ten důvod stvoření? Jak víme, že Bůh nebyl sám? Well, God is a trinity. He is father, son and spirit. He has perfect fellowship. Inter Trinitarian Fellowship. Měl společenství ve své so, what is the most important reason why God created? Co je tím nejvíce, důvodem, proč Bůh uh, you remember this from uh, the first question of the Westminster Shorter Catechism related to man. Vy si to určitě budete pamatovat z té odpovědi, která je ve westminsterském kratším katechismu, která byla zaměřená na člověka. A samozřejmě ten stejný princip, který nalézáme v té otázce odpovědi, co je nejvyšším cílem člověka, nejvyšším cílem člověka je oslavovat Boha a většinou se z něj radovat, to je ten stejný princip, který se potom vztahuje na celé stvoření. What is the chief end of God himself? Co je nejvyšším cílem samotného Boha? That God's chief end is to glorify himself and to enjoy himself forever. Nejvyšším cílem Boha je aby on sám byl oslaven a aby on sám v sobě nalézal největší potěšení.

Co je tím nejdůležitějším důvodem, proč existuje peklo? Proč Bůh stvořil peklo? A odpověď samozřejmě bude stejná, že když se ptáme, co je tím nejvíce nejdůležitějším cílem, pro který Bůh stvořil nebo cokoliv udělal, ta odpověď vždy bude stejná. Udělal to pro svoji vlastní slávu. So the question is, Does hell glorify God? It is an eternal reminder of God's holiness and justice. Another question What is the most important reason why God has allowed sin into the world? Další otázka by mohla být, uh, co je tím nejdůležitějším důvodem, proč Bůh umožnil, dovolil, svolil k tomu, aby ve světě byl hřích? For his glory, but how can that glorify God? Odpověď je stejná. K jeho vlastní slávě, ale jakým způsobem hřích ve světě může oslavit Boha? Přemýšlejte o tom, kdyby hřích nevstoupil do světa, které z božích atributů byste plně nepoznali a plně jim nerozuměli. Kdyby hřích nevstoupil do světa, rozuměli byste, co znamená boží milost, boží milosrdenství, boží odpuštění, láska a všechny ty další věci, které jsou s tím zpěty?

And so Jonathan Edwards is right. If God would never have created, God's attributes would never be on display. This next quote by MacArthur explains how sin coming into the world. Uh, glorifies God his attributes. Tady máte citát od Johna McArthur, který vysvětluje, uh, dobře popisuje uh, tyto věci. Bůh rozhodl, že zlo bude existovat jen kvůli jeho vlastní slávě, aby svatí anděle a vykoupení svatí plně chápali všechny jeho atributy a navěky mu vzdávali chválu předtím než existoval řích nebylo možno Boha plně velebit za jeho spravedlnost která plně vynikne teprve v kontrastu s nespravedlností Bůh nebyl uctíván ani nemohl být plně uctíván za svou lásku, dokud ji nezjevil jako lásku, která miluje nepřátelské, spurné hříšníky. Nebyl plně uctíván pro svou svatost, dokud spolu s jeho hněvem nevyšlo najevo, jak Bůh nenávidí hřích a nebyl uctíván pro svou milost, dokud nezjevil své odpuštění a milosrdenství na vyvolených. Spolu se zlem se tedy plně zjevuje boží charakter. Proč? Aby zjevil svou slávu.

Dali v jiném významu, kdybyste to stejné řekli jinak a řekli, je Bůh zaměřený na Boha, potom už by to znělo přijatelněji, že? Uh, for us as sinful humans to be self-centered is wrong, but for God as the one who is holy and righteous as good, it is just right for him to be God-centered. Pro nás, pro lidi, kteří jsou hříšní, když jsme zaměřeni sami na sebe, tak je to samozřejmě hříšné, ale když máte Boha, který je svatý, který je čistý, který je dokonalý a nejlepší v celé vesmíru, potom pro něj je svaté a čisté a správné být zaměřen sám na sebe. A to je proč jsme prvně v naší systematické teologii zmiňovali doktrínu Boha, protože z Boha všechno ostatní vyplývá a tak láska k sobě samému je naprosto v pořádku u bytosti, která je bezříšná, svatá, dokonalá, jako právě Bůh. Because in that case, self -love is loving what is infinitely good. Proč? Protože v tom případě Bůh miluje to, co je nekonečně dobré. and it is necessary it is necessary for god to love what is perfection since he himself is perfection A tady, uh, it's necessary for god to love so god acts to show supreme respect to himself A tak pán Uh, nejvyšší úctu uh, sám sobě samému. A kdyby Bůh dělal cokoliv jiného, kdyby Bůh se zaměřil na cokoliv jiného, potom by Bůh byl modloslužebníkem, protože by uctíval něco z nižší kvalitou, než je on sám. My favorite pastor theologian is Jonathan Edwards. Můj nejoblíbenější uh, teolog a kazatel je Jonathan Edwards. next quote I want to show you dives deep into the meat of this, and so we have to really focus on what he is saying. Já vám mm chci -hmm. ukázat jeden z jeho dalších citátů, ve kterém se Jonathan Edwards dostává až do morku kosti tohoto problému. Je to trošičku složité, tak musíte trávat dobrý pozor. Edwards napsal. Konečným a nejvyšším božím záměrem v tomto díle byla boží úcta k Bohu samotnému. On sám je její hoden, jelikož je nekonečně větší a lepší než všechny ostatní bytosti. Vše ostatní je ve srovnání s ním svou hodnotou, důležitostí a znamenitostí dokonale bezvýznamné. Musí proto mít největší úctu sám k sobě. Bůh tudíž dělá vše ke své slávě a bylo by proti dokonalosti jeho charakteru moudrosti, svatosti a jedinečné spravedlnosti být jen předpokládat něco jiného. Boží srdce se především musí zaměřovat na to, aby vzdávalo čest bytosti, která je toho nejvíce hodna. Ano, která, které čest náleží nekonečně a zcela. Bůh je nekonečně horen úcty. Boží srdce vyjadřuje úctu a čest především sobě samému nekonečně víc než kterékoliv jiné bytosti. Jinými slovy, právě v tom spočíná jeho svatost. A vše, o čem písmo kdy hovoří, jako o nejvyšším záměru božích skutků, lze vyjádřit jednoduše. Boží sláva.

je z největší pravděpodobností kazatel John Piper a on zkrátil a jednoduše vyjádřil to, co řekl Edwards, když napsal, Bůh by byl nespravedlivý a my také, kdyby se něčeho vážil víc než toho nejcenějšího, ale tím nejcenějším je on sám. Kdyby se nekonečně netěšil z nádhery své vlastní slávy, byl by nespravedlivý. Je správné a spravedlivé se z někoho radovat úměrně k jedinečnosti jeho slávy. So, this shows us why theology matters that your view of God determines your entire worldview. Do we worship a God who is in the corner of the universe wringing his hands, hoping that everything turns out okay? Uctíváme Boha, který je někde v rohu vesmíru a klepe se tam a třese se tam a, říká si, tyjo, doufám, že všechno vyjde tak, jak doufám, aby to, aby to, vyšlo. A nebo sloužíme Bohu, který je, který je nadevším, který má všechno ve své ruce, který drží ve své ruce každý detail vašeho života. That's why we agree with Tozer that the most important thing about you, the most important thing about the modern church today, is our view and understanding of God. Now, let's move to our third major uh, section in anthropology, and that is the nature of man. Tak potom, co jsme prošli stvoření člověka, potom, co jsme zakončili účel člověka, pojďme se nyní podívat do třetího bodu tématu antropologie, a to je přirozenost člověka. If we, go into our culture, uh, we are told that all we are is matter, even The thoughts in our head are electrical impulses. Kdybyste se podívali do světa, který je kolem nás, do kultury, ve které žijeme, tak to, co byste se dozvěděli, je zhruba to, že to, kým jsme, není ničím jiným než pouze něčím materiálním, elektrickými výboji a, a nějakou chemikální složkou. Písmo nás ale učí, že Bůh nás stvořil. A stvořil nás jak s naší fyzickou složkou, tak s naší duchovní složkou. Uh, think of it in terms of like a computer. There's the hardware and then there's the software. Immaterial and material. Dobrým příkladem by byl počítač, že máte hardware a máte software, máte fyzické a máte to nefyzické. And this is what we talked about before that this comprises the image of God.

odloučeno skrze smrt od naší duši, tak písmo mluví o tom, že naše těla budou zkříšena, budou proměněná, tak na celou věčnost budeme mít fyzickou i duchovní součást. Our bodies and souls affect one another. A tak, a, to co je velice zajimave. Na te to pravde je, ze Bůh nás stvoril jako celistve bytosci. Naše tělo má vliv na našeho ducha, náš duch má vliv na naše tělo. Uh, for example, every behavior that takes place that you commit also has a biochemical physical reaction. A každé vaše jednání, každý váš skutek. Uh, uh, cokoliv, jak jednáte, jak přemýšlíte, bude uh, korespondovat uh, uh, s věcmi, které se odehrávají ve vašem těle. what Kdybyste se teď podívali na vaši botu a všichni se můžete podívat na vaši botu a uvidíte tam velkého pavouka, který po ní leze, jak, jak to ovlivní, <laughs> Verčo, jak to ovlivní vaše myšlení, jak to ovlivní to, co se bude dít i s vaším tělem. Well, what just happened, co se právě stalo? Your heart rate uh, vaš, vaše srdce se rozbušilo, některých méně a některých dokonce více. Uh, uh, your blood pressure went up. Your breathing increases. Někomu začaly pípat chytré hodinky, že mají zvýšený tep. And that can cause you to be fearful or a samozřejmě s tím bude spojený strach, nějaká úzkost. Or angry if someone, your brother, put it on your shoe. A nebo pokud zjistíte, že to pavouka vám tam dal brácha, tak to způsobí hněv na bráchu. So tak můžeme vidět na nejrůznějších příkladech, jak ano naše fyzické bytí, naše tělo ovlivní našeho ducha a, a obráceně. Když potom máte třeba rozhozené uzliny, jste nemocní a máte nějaký zánět v uzlinách, tak to zase může způsobit to, že budete smutnými, budete v úzkosti, vaše tělo bude mít vliv na vašeho ducha. Uh, similar things after someone has a baby the,

A mohli bychom procházet dlouhý seznam uh, fyzických věcí, které mají vliv uh, na naše duchovní bytí. A tak fyzické tělo je velice důležitou součástí uh, nás, jako lidí. Proč si myslíte, že Satan na poušti přišel, Páne Ježíše, pokoušet až po 40 dnech toho, co Ježíš držel půst, co, co Ježíš nejedl. Are you more likely to sin after you are hungry and tired? Jste náchylnějšími k tomu, abyste hřešili, když nejíte, když jste unavení, když jste vyprahlí. And so we see how our physical bodies can affect spiritual things, but also a také vidíme, tak tady vidíme, jak naše fyzické tělo může ovlivnit našeho ducha, naše duchovní bytí, ale na druhé straně opět my vnímáme a vidíme i, že náš duch může ovlivnit naše tělo. For Kdybyste se podívali do žalmu 32. Uh, tak byste tam viděli ve třetím a čtvrtém verši, jakým způsobem uh, Davidův hřích, který nevyznával dlouhou dobu hospodinu, jakým způsobem ovlivňoval jeho, jeho fyzické tělo, jak mu chřadly kosti, jak se necítil dobře. heart As good medicine as the proverbs tell us. Přísloví 17 kapitola 22. verše nám ale říká, že na druhé straně také radostné srdce, radostný duch prospívá jako lék, ale ubitý duch vysušuje kosti. So what are the implications of our body and soul being united? Jaké to má důsledky to, náš duch a naše tělo jsou spojeny? That means that biblical counseling is not always easy. Znamená to v první řadě, že biblické poradenství není vždy jednoduché. Pravda je taková, že naše problémy nejsou nikdy pouze fyzické nebo na druhé straně pouze duchovní

Potřebujeme dávat pozor na to, co jíme, jak odpočíváme, jak moc spíme nebo nespíme a, a jestli cvičíme, jak se staráme o naše fyzické tělo. And, and Potřebujeme využít dar té všeobecné Boží milosti, doktory a medicínu, kterou nám Pán Bůh dává, a chodit na pravidelné prohlídky, abychom se dobře starali o tělo, které nám Pán Bůh svěřil. Well, if there's, uh, let's see. Yeah, this is a helpful book that, if you're interested in these things a little bit more, it recently came out. Will medicine help uh, stop the pain? Nakaratelství karátalsvíděrsko před nedávnou dobou vydalo tuhle tu velice nápomocnou knížku, uh, kterou, kterou byste měli vidět. Asi jčko nepamatuju ten název, ale vídám určitě vidět, že to je to moždobrá a zaměřená na to, proč léky. nutně neukončují bolest, tu duchovní bolest. Uh, just another thing on that. Wh what do you think has priority if you're talking to someone, the physical issues or the spiritual issues? Když by někdo procházel zápasy a problémy, myslíte si, že je důležitější dát prioritu na fyzickou stranu, na fyzickou stránku, nebo na tu duchovní? Well, Ed Welch uh, has a very helpful commentary on this. Ed Welch, jedinečný autor, nám říká tuto velice nápomocnou věc. Jedinečným přínosem těla pro celou osobu je, že je spíše prostředníkem morálního jednání než iniciátorem. V jistém smyslu je výbavou srdce. Dělá to, co mu říká srdce. Je srdcovým prostředkem pro konkrétní službu a službu v hmotném světě. And so, while we do not ignore physical issues, Our goal is to get to the heart. A tak my samozřejmě nechceme nějakým způsobem ignorovat fyzickou složku a naše fyzické tělo, ale, ale naším cílem je dostat se k problému srdce. Přísloví 4, 4. kapitola, 23. verš nám říká, že uh, je to srdce, které je pramenem života, z čeho všechno ostatní vyplývá. And Tak když o tom přemýšlíme a přemýšlíme o naší duši, o našem nitru, o našem srdci, tak si uvědomujeme, že se jedná o velice komplexní součást našeho bytí. A tak se pojďme velice rychle podívat na to, jakým způsobem Bible popisuje uh, naše nitro. So our flesh is described in, As our body, but also our inner attitude. A naše tělo popisuje muscle, muscle. naše maso, když je použito v písmu, to slovo maso, může popisovat naše fyzické bytí, ale může také popisovat náš vnitřek. Duše v písmu může popisovat to, co Uh, opustí naše tělo v momentu smrti, ale na druhé straně duše také může popisovat naši vůly. You can say the same thing about our spirit, the same phenomenon. To stejné bychom mohli říct o tom, když uh, Bible používá slovo duch. And the same thing with the heart. All of these things brought together in these rich terms. A to stejné by potom vyjadřovalo i srdce, když písmo mluví o srdci, mluví o našem vnitřním bytí. Uh, the heart is a term that we we really like to focus on as a tak když mluvíme o našem celém duchu, o našem celém duchovním bytí, tak je to právě to srdce, na které se rádi zaměřujeme a máme se na něj zaměřovat. Reynolds Showers definuje, co je srdce následujícím způsobem. Když říká studium písem, naznačuje, že srdce, pokud je uvažováno obrazně, je vnitřním řídícím centrem lidské bytosti. Z něj plynou proudy života. Je místem lidského charakteru. A proto je to aspekt člověka, o který se Bůh nejvíce zajímá. Srdce slouží jako sídlo všech duchovních, morálních, intelektuálních, volních a emocionálních aspektů lidského života. To volních znamená té, kde činíme volby, kde se zaměřujeme na rozhodnutí. Now hopefully you can see why this is very important for practical Christian living. Tak doufám, že vidíte, kde tato věc je velice důležitá pro, praktický, pra, pra, pro praktický křesťanský život. Think about why you do what you do. Why do we sin? Proč děláte to, co děláte? Proč hřešíte? We, we, often want to point to someone else or something else affecting me, and so I did what I did because of that. Častokrát naše první reakce je, já no, hřeším, protože on něco udělal vůči mně. ona mi něco udělala a já jenom reaguji na ten jejich hřích a nebo možná vaše výmluva bude víš, já nemám o sobě veliké mínění a proto jsem musel řešit. A nebo uh, moje nádrž v mém srdci, která by měla oplývat láskou, tak je poloprázdná a proto jsem řešil. But as Jesus says in, Matthew 15, that all these things come from within us, in our heart. Ale pán Ježíš nám Matoušovi 15. kapitole 18. a 19. verši říká, že všechny tyto věci mají původ v našem srdci, vycházejí z našeho srdce. no one makes you A to, co to znamená, je, že nikdo nespůsobuje to, abyste zřešili. Nikdo vás nenutí k tomu, abyste zřešili. And no thing or no circumstance Žádný člověk, žádná věc, ani žádná situace nespůsobuje to, abyste řešili. Váš hřích je vaším osobním rozhodnutím. A to, co to znamená, je, že nejste oběti. Nejste oběti lidí a situací. Vy se rozhodujete dělat hřích, vy se rozhodujete řešit. James and James really hammer this home as well. Jakub, první kapitola, 14. verš. Jakub, čtvrtá kapitola, první až druhý verš opravdu kladou veliký důraz na tuto pravdu. Mm -hmm. Jakub, 1:14. 14. Každý, kdo je pokoušen, je strháven a váben svou vlastní žárostivostí. Čtvrtá kapitola stejné knihy. Odkud jsou boje a hádky mezi vámi? Zdali ne odtud? Z vašich rozkoší, které bojují ve vašich údech? Vy chtíte, ale nemáte. Zabijíte a žárlíte, ale nemůžete ničeho dosáhnout. Hádáte se a bojujete a nic nemáte, protože nežádáte. To znamená, že váš největší problém není v vás, není mimo vás, ale je ve vašem nitru. You Vaším největším problémem není váš příbuzný, váš rodič,

někoho může urazit, když řekneme, víš, nejsi obětí, ale v důsledku tato pravda dává ohromnou naději. Pokud jste v Kristu a jste nové stvoření, uh, tak, to, tak to, přináší naději toho, že můžete být změněni a budete změněni. Well, Our inside. A tak uh, srdce není tím jediným slovem, které popisuje naše útroby, naše nitro. There's also and svědomí. Písmo také mluví o mysli a mluví o svědomí. Takže otázka je, proč. And then there's more. Why are all these terms used in the Bible to describe what is inside of us? A ani tyto slova by nebyly těmi posledními. Bible má mnoho, mnoho slov, které popisují našeho ducha, naše bytí, naše nitro. A ta otázka je, proč tolik různorodých slov? Because God has created us as complex beings. Odpovědí je, protože Pán Bůh nás stvořil jako komplexní bytosti. And that's why in Jeremiah 17 Jeremiah says, 17. kapitola 9. verš říká, srdce je lstivé, nade vše, je nevylečitelné. Kdo mu porozumí? Ani, my sami nedokážeme porozumět našemu vlastnímu srdci. A tak doufám, že všechny ty věci, které zazněly do, té, do Chvíle nám pomohou odpovědět na další otázku, kterou je, jestli jsme jako lidé stvořeni ze dvou částí nebo ze tří částí. Stvořil nás Bůh jako trichotomní nebo jako dichotomní? Tři složky nebo dvě složky? So let's first talk about trichotomy. Pojďme se napřed podívat na to, co lidé myslí tím, když říkají, že věří v trichotomii. They think, well, why is this important? Proč je to důležité? Je to důležité už jenom třeba kvůli tomu, když se podíváte na psychologii, na to, co nás učí psychologie. Many would say, uh, you're with three parts. Protože mnoho křesťanských psychologů by řeklo, víš, jsi stvořen ze třech částí. If you have a problem with your body, you go to a physical doctor. If you have a problem with your soul, you go to a psychologist. If you have a problem with your spirit, then you can go to your pastor. And hopefully, you realize by now to say that the soul is, does not relate to God is a significant problem. Would you mind repeating that? Uh, you should know by now that to say that your soul does not relate to God, but only to a psychologist, is a problem. And I hope that at moment, after we have gone through all věci vy si things, you že that when you have a problem with your soul, you need to go to a psychologist, not to God, so that you understand where this thinking is not biblical. But trichotomists would turn to 1 Thessalonians 5 and say, look, there it is, body, soul, and spirit. Ale někdo, kdo věří v Trichotomii, by řekl, no ale počkej, první tesalonickým, pátá kapitola, 23. verš, mluví o duši, duchu a těle. Ale všimněte si výborné odpovědi na tuto otázku, kterou přináší výborný teolog Leon Morris, který říká, na základě zmínek o duchu, duši a tělu, někteří usuzují, že člověk se skládá ze tří částí. Nejspíše ale zachází nad rámec z toho, co zmíněné obraty skutečně vyjadřují. Pavel v tu chvíli nepopisoval stavbu lidského těla, ale oddával se modlitbě. Užil těchto popisných obratů, aby zdůraznil, že jeho modlitba se týkala celého člověka, nejen některé jeho části. A Pavel různými výrazy zdůrazňoval, že posvěcení se týká celého člověka a nemá se omezovat jen na jeho určitou část. Right. Židům 4. kapitola 12. verš by opět byl, by byl použit trichotomisty a řekli by, ale podívej, Žirům 4.12 mluví o rozdělení ducha a duše. Ale když se podíváte do tohoto verše, vidíte tam ještě něco dalšího, co by mohlo být problémem právě pro trichotomisty? Uh, you see the blast word there? Vidíte to poslední slovo? Neboť Boží slovo je živé, činné, ostřičně než jakýkoliv důležitý meč, proniká až do rozdělení duše a ducha, kloubu a morku a je schopné rozloudit myšlenky a postoje srdce? Tak možná to není trichotomní, možná jsme uh, Kvadrochomní, čtyř, takže máme ducha, duši, srdce a k tomu ještě to tělo. Audi kvadro. Ne, my bychom souhlasili s tím, co napsal Hughes, který který píše: Cílem pisatele tohoto textu, který máme před sebou už 4.12, nebyla psychologická či anatomická analýza lidské bytosti. Snažil se v živých barvách vykreslit, jak boží slovo proniká do nejhlubšího nitra lidské osobnosti. No, smyslem verše tedy je, že není semknutějšího rozhraní, než mezi duší a duchem a kloubem a morkem. Užití příkladu duše a ducha a kloubu a morku ilustruje obrovskou moc, kterou boží slovo proniká do nitra člověka. So as we begin to look at text throughout the Bible, it seems like these terms are used Tady se podíváte na všechny tyto názvo sloví, které v písmu jsou, tak se opravdu zdá, že jsou zaměnovány. Někde použít duch, někde použít ta ruše, ale znamená to to stejné. Matthew Když se podíváte do Matouše 6:28 a prvního listu korenským 7:34, tak tam se píše o tělu a duši a na druhé straně o tělu A duchu. Uh, acts and Revelation. Receive my spirit, and then in Revelation, those whose souls had been slain. Když se Štěpán říká, pane, přijmi mého ducha a porovnáte to se zjevením 6. kapitolu 9. veršem, kde čteme, a když otevřel pátou pečeť, spatřil jsem pod oltářem duše zabitých pro boží slovo a pro svědectví, které věrně drželi, tak vidíme, že Štěpán se modlí, aby byl přijat jeho duch, ale kniha zjevení mluví o duších, které jsou před božím trůnem. Vidíte také Lukáš 146 46 a 47 a porovnejte to s Exodusem 35, 21. A tak jsou to tyto důvody, které nás vedou k našemu závěru, že Pán Bůh nás stvořil dvousločkové, dichotomní. Máme tělo a máme ducha nebo duši, nebo srdce, jakkoliv to písmo popisuje, ale jsou tam pouze dvě složky, fyzická a ruchovní. A podívejte se na Marka 12. kapitolu 30. verša, na všechny ty součásti, které jsou tam vyjmenovány. Máme tam srdce, máme tam duši, máme tam mysl, máme tam, máme tam sílu, ale, ale to, co nám písmo ukazuje, je, důraz na to, že fyzické, fyzická složka našeho bytí a duchovní. Jsme ze dvou složek. Ale vidíme, jak každé to slovo, které je tam použito, dává důraz trochu na něco jiného. For example, uh, Sharon is my wife. Kdybych řekl, Sharon je mojí manželkou. Je matkou mých dětí. Je mojí nejlepší kamarádkou. ways describe Sharon, Tak by to byly tři různé způsoby, kterými bych popsal Sharon, ale i když jsem ji popsal třemi různými způsoby, jedná se pouze o jednu ženu. so we can see mind, our heart, a stejným způsobem mluvíme o naší síle, o naší mysli, o našem srdci, ale to všechno popisuje naši duchovní složku. A tak a tou finální, poslední otázkou dnešního večera je, pokud jsme tělo a duše, pokud nás Pán Bůh stvořil jako tělo a ducha, duši, odkud se bere duše, odkud se bere duch?

Stvořeno spojením muže a ženy v nové bytí, tak to je také, odkud má původ a duch. Tak tento pohled by byl doložen například z Židům 7. kapitoly, kde vidíme, že ten potomek přišel skrze skrze svého, skrze svého oce. Lze také říci, že skrze Abrahama dal desátek i Lévy. Máte Abraháma, jeho potomkem byl Lévy a vlastně z toho Abrahama to, to přišlo na toho levýho? So the question then becomes, well, where... A potom ještě v tom desátém verši je to zdůrazněno. Vždyť byl ještě v bedrech otcových. A ta otázka je, kde se tedy bere duše. Má Pán Bůh nějaký zásobních duší v nebi, který posílá a, a, a dává je do těch nových těl, která jsou tvořena skrze vztah muže a ženy? Jak to funguje? And this also raises interesting questions for The conception of Jesus Christ as well. A samozřejmě s tím je potom spojená velice zajímavá otázka početí samotného Pána Ježíše. But the second view is called the creation view. A ten druhý pohled by byl pohled stvoření. A tento pohled by se lišil v tom, že tam, kde je traducianismus, by měl nějaký zásobních duší, a tam by pohled stvoření dával důraz na to, že v momentu početí nové bytosti Bůh tvoří novou duši. V Izajášovi 57.16 nebo v Zakariášovi Zachariášovi, Zachariášovi 12:1. To jsou ty texty, které mluví o tom, že Bůh stvořil člov... že Bůh stvořil ducha. Uh, this is personally where I would land on the issue is that God creates each individual soul at the moment of conception. A pro mě osobně to by byl pohled, který je mi vlastní, že v momentě početí Pán Bůh tvoří duši, tvoří ducha. And you might be asking, why is this important? A možná na řeknete, proč je to důležité? Proč o tom dneska večer vůbec mluvíme? Well, really, this one question brings everything together that we've been talking about the past few weeks. Je to kvůli tomu, že tato otázka Schrnuje všechny ty věci, o kterých jsme mluvili v uplynulých týdnech, dohromady. Jednota těla a ducha je, jakým způsobem nás Pán Bůh tvoří. Jednota ducha a těla je to, co je naprosto fundamentální, zásadní, klíčové, protože jsme stvoření.

spojí spermie s vajíčkem, tak v tom novém zygotu, v tom novém člověku, který je stvořen, je unikátní nové jedinečné DNA. Tady je to důležité. Kvůli tomu, že duše nemůže existovat bez těla, proto si uvědomujeme, že v momentě stvoření nového lidského těla, nového života, to je ten moment, ve kterém je v něj vložena Bohem také duše. A to je proč my na úrovni teologie i na úrovni vědy bojujeme za to a obhajujeme to, že život začíná při početí. Nová lidská bytost začíná při početí. Všimněte si těch nádherných slov Žalmu 139. ve 13. až 16. verši. Vždyť ty jsi utvořil mé ledví, utkal si mě v luně mé matky, vzdávám ti chválu za to, jak jsem úžasně stvořen, zbuzuje to bázeň, tvé dílo je obdivuhodné, má duše to velmi dobře ví, před tebou nebyla skryta má kostra, když jsem byl utvářen v skrytu, utkán v útrobách země. Tvé oči viděli můj zárodek a do tvé knihy se zapisovaly všechny dny. Utvářeli se, nebyl ani jeden z nich. Přemýšlejte o jedné osobě jako příkladu, která byla stvořena, stejně jako všechny ostatní k božímu obrazu, která reagovala, když ještě byla v lůně své matky. Well, you think of John the Baptist who literally leaped in his mother's womb at the presence of Mary. Pamatujete na Jana Křtitele, který poskočil radostí v lůně své matky, když, uh, když byl v přítomnosti ještě nenarozeného Ježíše? Not because not only a body is present, but body and soul that is created in the image of God. Proč? Protože nebylo přítomno pouze jeho tělo fyzické, ale byla přítomna i jeho duše. My jsme stvoření k božímu obrazu a máme fyzickou i duchovní část. This is also why in the Old Testament that the death penalty was given if someone caused the death of a child in the womb. A to je také proč Pán Bůh ve starém zákoně nařídil trest smrti,

to vede k radosti, když přemýšlíme o tom, jakým nádherným způsobem nás Pán Bůh stvořil. Ale možná pro některé z vás, nebo pro ty, kteří se díváte, uh, to není zdrojem radosti, ale je to zdrojem bolesti. Uh, those that have to have an možná jste se rozhodli ve svém životě jít na potrat. But brothers and sisters, friends, there is hope, there is grace and mercy.

A misionářů a zakladatelů zboru. Kým byl předtím, než se setkal s Kristem. Ve skutcích 22. kapitole 4. verši Pavel mluví o tom, že zatýkal muže, ženy a děti a vodil je do vězení k tomu, aby byli, aby byli zabíjeni. You could God not save you and use you in mighty and powerful ways like He did Paul? zachránil Pavla, odpustil jeho nemůže i vaše a nemůže odpustit i We encourage you that if you are working through these things, struggling these, through these things, please call us. We would love to help you think biblically about them and lead you to Christ A tak pokovať ste prošli bolestí ve svém životě i to a zápasíte s těmito myšlenkami tak potřebovali byste pomoc prosím zavolejte a my my moc rádi se pokusíme vám pomoci Father we give you thanks for your creating hand with us Pane Bože my tě chválíme za to jakým způsobem si nás utkal za to jakým způsobem si nás tvořil. Even though we think that we are a medically advanced society, we still have so many questions about how you have created us, how the brain works, we are fearfully and wonderfully made. A bože musíme vyznat, že i když medicínský a vědecký segment se posunul ohromně za poslední desetiletí, tak je ještě spoustu věcí, kterým nerozumíme, a když vidíme To, jakým způsobem funguje mozek, to, jakým způsobem funguje tělo, to, jakým způsobem funguje každá jedna část, tak musíme vyznat, že jsme opravdu stvoření jedinečným, dechberoucím způsobem a vyznat, jak úžasným a nádherným stvořitelem jsi. A tak božeji, při porozumění těchto věcí, tě chceme oslavit a chceme ti vzdát chválu. We give you thanks. For these things, Za tyto věci ti děkujeme a modlíme se věmenu, Pane, žije. Amen. Amen.